zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. V Divišově hořelo. Očipovaní psi v Budějovicích budou osvobozeni od poplatků. Třebíč kontrolovala staré ulice. Pěkný podvečer. Jako každý den jsme pro vás připravili aktuální informace z vašeho regionu. V noci na pátek hořela hospodářská usedlost v Divišově na Žďársku. S ohněm bojovalo na místě 10 jednotek hasičů a podařilo se jim zachránit všechna hospodářská zvířata. Jenže to není první požár, který tady museli hasit a navíc prý někdo zapaloval úmyslně. Vysoké plameny šlehající nad střechy okolních domů téměř uprostřed obce. Kránu kompletně vyhořela část statků. Kolem 3 hodiny ráno vyjíždělo několik jednotek hasičů k požáru hospodářské budovy tady v Divišově na Žďársku. Vyjeli jsme k požáru hospodářského stavení, jednalo se o kůlnu a chlívky. Požár dostalo 10 jednotek hasičů pod kontrolu za více než hodinu. Nejvíc byla zasažená střecha, ze které po požáru nic nezbylo. Uvnitř budovy zůstalo uvězněno několik zvířat. Na místě se nacházely slepice, králíci, koza, které musely být evakuovány, aby nedošlo k jejich uhynutí. Několik hodin pak hasiči ještě místo dohašovali, škoda je ve stovkách tisíc korun. Podobný případ se v Divišově opakuje. V listopadu byl v plamenech trvale neobydlený rodinný dům jen o kousek dál. Ani v jednom případě se naštěstí nikomu nic nestalo. Dnešním požárem se zabývá i kriminální policie. Je totiž pravděpodobné, že požár někdo založil úmyslně. Pro R1 Jih Veronika Klapačová. Včera jsme vás informovali o tragické nehodě u Štoku. Policie řeší, jak k nehodě došlo a kdo udělal chybu. Nedělní tragická nehoda na Havlíčkobrodsku se nejspíš stala úplně jinak, než se zprvu jevilo. Včera mohl podle policie za nehodu 79-letý řidič zelené Felicie, který měl vjet do protisměru. Zemřel on i jeho spolujezdkyně. Podle soudního znalce je ale viník nehody 41-letý řidič šedé Oktávie, který vezl 2 malé děti, 5letou holčičku a 8letého chlapce. Obě děti utrpěly těžká poranění. Jestli se muž po dětech otočil a vyjel ze svého směru, nebo jak se nehoda stala, stále vyšetřují policisté. Třebíč nechala prozkoumat ulice v historické části města pomocí georadaru. Tento moderní přístroj bez jakéhokoliv zásahu ukáže, co se ukrývá pod zemí. Město chce zjistit, kde hrozí propadání ulic. Na jednom místě se pod chodníkem objevil jakýsi neurčený klenutý prostor a i v okolí kostela svatého Martina se pod zemí objevilo něco, co bude více přiblíženo až po vyhodnocení odbornou firmou. Předpokládá se, že se jedná o bývalé pohřebiště. Riziková místa pracovníci odboru dopravy ve spolupráci s majiteli přilehlých nemovitostí ještě podrobněji prozkoumají. Pokud to bude nutné, zakáže se do těchto ulic vjezd těžké dopravy. Město Vyšší Brod chce zrušit největší tržnici ve městě. Na jejím místě by měl vzniknout sportovní areál. Radní se rozhodli, že zřejmě neprodlouží smlouvu obchodníkům, kteří jsou do konce roku v pronájmu na městském parkovišti na výjezdu z města směrem na Studánky. Tržnice kazí dojem města a tak by místo ní mělo vzniknout zázemí pro volnočasové aktivity jak pro místní školáky, tak pro širokou veřejnost. Českobudějovická radnice připravila novou psí vyhlášku, která bude schválena nejdříve v březnu. Zásadní novinkou ve vyhlášce je zproštění poplatků pro všechny, kteří budou mít psy očipované. Od této změny si vedení města slibuje lepší kontrolu a tedy i případné pokutování těch, kteří například nebudou chtít sbírat exkrementy. Návrh není ještě definitivní a může se změnit. Očekává se bouřlivá diskuze mezi pejskaři a jejich odpůrci. Dalším důležitým bodem vyhlášky je vymezení míst, kde bude povinné mít psa na vodítku. Kromě historického centra, včetně parku na Sadech, to bude také Lanova třída, Sokolský ostrov, lokalita Vrbenské rybníky a stezky pro chodce a cyklisty. Neočipovaným psům se bude každý rok měnit evidenční známka. Na území Českých Budějovic je oficiálně přihlášeno na 7 000 psů. A to je z dnešní zpráv vše. Mějte pěkný zbytek dne a zítra opět na viděnou. Klidný a ničím nerušený spánek vám přeje Ráj spánku Jihlava. Sponzor počasí.
Jak se myslíte, že bude zítra? Já myslím, že sněžit. Kolik bude stupňů? Tak minus jeden. Jak rychle bude foukat vítr? Tak 2 metry za sekundu. A jaké bude bio? Na dvojce. Příjemné cestování vám přeje Prondo, sponzor dopravy. S úplnou uzavírkou se řidiči setkají v Havlíčkově Brodě v ulici U Traplů. Důvodem je havarijní stav mostu přes Náhon. Uzavírka je naplánována do 26. června.